přeji všem ženám mezi mými odběrateli vše nejlepší k Mezinárodnímu dní žen. Podívejte se, co už vyráží mý na zahrádce dost předčasně. No ať se máte to nejlépe. Dneska příjemný den, plný radosti a hodně optimismu do budoucna, pevné zdravíčko a štěstíčko. Ku podivu se Den žen slaví i u nás, není sice označen jako mezinárodní, ale vrátili jsme se k němu. Já zásadně odmítám toho Valentína svatého, nebo jak se to jmenuje, a tedy na Den žen jsem popřál už svým ženám v mé rodině a vám všem tedy ještě jednou všechno nejlepší. Všem ženám. Ať se vám vede co nejlépe. A dejte si do trumpety.